Tyba, já si jdu podívat na nějakou opravu. Ruční kácení keříku. Motika. Lopata. A ještě rýč. Tak, jdeme na to. Vezmeme si rýč a On to vykope prostě, jo. Pičo, tam bude díra jak po meteoritu, už vám říkám. Kurva, to je top dance. Ty vole, teď to začíná být nějaký ostrý už.